Ahoj, já jsem Xero, je tady nový týden, je nový divácký replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Pravděpodobně už někteří z vás poznáváte, co to je za tank a čím dál to začnu oddalovat, tím víc začnete poznávat, že dnešní videjko bude s Leopardem. A pokud si pamatujete na úplně pilotní díl, že jsem říkal, že o zařazení tady do té soutěže nemusí rozhodovat čistě jenom udělený damage, ale i nějaký něco fakt třeba ultra zajímavého na té bitvě, tak pro mě je na této tý bitvě ultra zajímavého, že jsem nikdy neviděl na desítce víc Combined damage, to znamená nekombinovaný, nastřílený damage a asistovaný damage. Máme tady Leoparda, uh, pana Jedusita, který ho znáte ze streamu, teďka, no teďka, uh, před nějakou dobou s ním byl uh, s ním byl 2v2 turnaj na streamu a týpek docela gamer, a teda jako tady ta bitva je zároveň uh, taky jedna z nejvíc, uh, s nejvíc base XP, který jsem viděl na desítkách. Ván klidně líknu dopředu, tady tato bitva má nepletl se nějakých 2700 nebo 2800 base expů, což je, což je hrozně moc. A uh, je to teda na jedný z nejlepších map na asistované uh, asistovaný damage. Uh, je to na průplavu, kdy uh, jedu si to má volný úplně celý dečkový flank a Leopard s de adrenalinem, tady se bavíme o nějaké hodnotě 5000 dpm a ta IS-8 se tady rozpadla naprosto šíleně, šíleně nesmyslně rychle. Uh, jo, tím, že tady zároveň má tady tu agresivní pozici, tak spotl to TP a tu S100 tím pádem, nejen, že už tady má 2200 uh, na no, ale sledujte tady tu stužku, on tam bude i velmi rychle za chvilku přibývat právě ten asistovaný damage. Už tam jede 1200, 3000 damage uděleno, 1600 asistováno. A teďka v podstatě každou jeho ránu mu tam přibude i nějaký asist, přesně o tomhle mluvím. No a tím, že jedu si to zase teďka krásně drží, drží odstup, a držel HPčka, tak může teďka pušnout dopředu. A On už v tuhle tu chvíli, a to je na něm vidět, protože on už od teďka hraje na, na ten asist. On věděl, že může, může mít naprosto boží hru i na asist. Tady samozřejmě jako, ště, jako štěstíčko najít Avg Grilla bez vložky s Leopardem je hodně svít, protože ten grill... Můžete mi někdo do komentářů spočítat, jak dlouho žil ten grill od té doby, co do něj dal první ránu? Podle mě to nebylo jako víc než nějakých... Dobře, tím, že ho teďka low -roll, nul, Dobře, nebylo to víc než 20 sekund, podle mě. A, takže 5100 damage, a tady se na něj už uh, otočil tým. Chieftain tady na něj najel, uh, ta 704 taky, ale ta se z nějakého důvodu oto otočila a střílí někoho úplně jiného. Ale uh, všechen tady ten damage, všechen tady ten damage do toho Chieftain, do té 704, tak je jedu si tu spot. To znamená, že teďka tuplem tím hashem od té stáry tady přibylo teďka uh, asist asi z damage na bezmála 4000. Uh, Chieftain, Finisherino, 704 čeká úplně stejný osud. Hezk, líbilo se mi, jak přemířil z toho Space Armoru, protože, protože já bych určitě vystřelil a určitě bych ho bouncnul. A tady uh, bylo vidět, že střílí na track, obětuje radši damage. Uh, tadyhle krásný detrek, ještě nějaký asist, 5200 asist, 6000 to 5 kg. Bitva, podívám se, jak dlouho trvala, ale netrvala jako vůbec nějak dlouho. Uh, nevím, jak se mi povede tady to videjko natáhnout na 8 minut. Uh, každopádně bylo to Mko bylo to váleční High Calibre Redly Levolters uh, hlídka, 6111 damage. OK, kecal jsem, 2064 base expů protože se tady válí 5216 asist, což je nakombinováno 11 327, 11 327 s Leopardem. A tohle je jako naprosto nádherný výsledek a nikdy jsem neviděl fakt jako tolik kombin image. myslím si, že myslím si, že fakt neviděl, že nějaký 10, 10,5. ale jako tolik fakt asi ne. A ty base expy jsou jako taky Jakože 22, 22, 22 efektivita, myslím si, že je velmi zasloužený místo v diváckým, rip, prostě v tady té videosérie. Takže tak, já doufám, že se vám teda tady to video líbilo, já jedu si to je moc krát za poskytnutí tady toho replaye, za uh, připojení se do, uh, no prostě díky za účast pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád za nějaký palec nahoru. Do komentářů mi určitě můžete napsat, jak dlouho žil grill od první rány, co dostal právě od Jerusita. A nezapomeňte se taky podívat do popisu videa, odebírat se zvonečkem, popis videa, odkazy. Mě to už unavuje na konci každého toho videa říkat, vy to stejně buď skipujete, nebo to děláte. Takže prostě děkuji vám za sledování a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Díky moc a ahoj.